hodnotu 40 gramů na centimetr. Záznam a snímání nahrávky z magnetického pásu se uskutečňuje pomocí magnetofonových hlav. Magnetofonové hlavy musí zajišťovat tyto funkce. Smazání původní nahrávky, záznam a snímání. U přístrojů nižší cenové kategorie šeče nad hodnotu 40 gramů na centimetr. Záznam a snímání nahrávky z magnetického pásu se uskutečňuje pomocí magnetofonových hlav. Magnetofonové hlavy musí zajišťovat tyto funkce. Smazání původní nahrávky, záznam a snímání. U přístrojů nižší cenové kategorie nášeče nad hodnotu 40 gramů na centimetr. Záznam a snímání nahrávky z magnetického pásu se uskutečňuje pomocí magnetofonových hlav. Magnetofonové hlavy musí zajišťovat tyto funkce. Smazání původní nahrávky, záznam a snímání. U přístrojů nižší cenové kategorie nad hodnotu 40 gramů na centimetr. Záznam a snímání nahrávky z magnetického pásu se tříhlavými magnetofony, kde pro snímání a pro záznam jsou samostatné hlavy odlišné konstrukce. Ani měřící pásy s kmitočtem 10 kHz. Thank you.